Tak já jsem Láďa Křeček, který byl přes 40 let, řeknu, činej v rally sportu a v závodech do vrchu. 20 let se Škodovkou, pak 20 let různě s jinýma autama ještě. Až do roku 2000 jsem bojoval o tituly a o pozici v mistrovství. A po roce 2000 už vlastně pár startů jenom výjimečně. A v roce 2007 jsem startoval naposledy v rally Bohemia. Tak je to v podstatě jednoduchý. Můj táta byl zaměstnanec Škodovky. Dělal vždycky zadní diferenciály nebo převodovky, takže mechanické věci na autě. Doma občas opravoval různé věci a když v roce 1961 jsme pořídili do rodiny Škoda Octavia, tak se mi to začalo líbit řídit auto, i když mě bylo teda 11. A nějak se to začalo tříbřit, když jsme začali jezdit na motorkách po lese a po poli. Tam jsme začali soutěžit a soupeřit s klukama. A pak vlastně jsem bydlel v Sukoradech, kde za Sukoradama je Martinovské les, kam jezdili chlapi ze Škodovky zkoušet auta. V té době to byli chlapi Bobkové, Fousek a tahle parta, kteří tam zkoušeli různé formulové auta a osobní auta. A jelikož to dělal Rámus, tak my jako kluci jsme tam sedli a tím nás to asi chytilo a mě to pak už nepustilo. Tak RSO zase. Před RSem byly všechno úpravy ze sériových aut. Já jsem začínal s tisícovkou. Bylo to 1000 BG, který mělo dva karburátory, sice jíkov spárový, 21. Ale už to bylo vlastně náznak něco od sériové výroby se odlišit a udělat něco malinko svižnějšího. Pak se vyvinul motor 1100, takže z tisícovky už se šlo na 1100 obsah. A tam už nebyly tyhle karburátory, tam už byl jeden spárovej. Když přišlo kupátko, tak tam byl dvojitý spárovej karburátor. Pak šel obsah na 1200. A pro sport do 130 šel obsah až na 1300. Vrtání se změnilo ze 75, nejdřív 72, pak šlo na 75. A 130 sportovní měla 75,8, aby jsme se přiblížili k té hranici těch 1300, což byla hranice, kterou určovala FIA do třídy, do 1300. Tam jsme se potkávali vlastně se žigulíkama a s různýma dáčiema a s autama ve světě. To byly auta, já nevím, Oply a Peugeotky malý a takový, takže. Je v tom podstatný rozdíl, protože LK je sériový vozidlo, který má pětikanálovou hlavu na motoru, má to, dá se říct, sériový vozidlo. A LR, to je L Rally, to začali označovat, my jsme to měli ve zkratce Škoda 130 LR. Bylo vyvinuté vozidlo pro sport, dalo se do toho pětistupňová převodovka nová, která už byla vyrobená v té době, a osmikanálová hlava, dva Webry horizontální a jiný brzdy, lehčí materiály na karoserii, ať už hliníkový nebo makrolonový. A tím pádem se vlastně zrodilo auto LR, který bylo zaměřený na sportovní činnost. Já jsem jezdil vlastně ještě když jsem byl v ČSAD, jako kde jsem vlastně se vyučil a kde jsem pracoval, tak ČSAD Kosmonosy nebo Mladá Boleslav je vlastně 2 km nebo 500 metrů od Škodovky dneska. A tam už jsem vlastně s Jardou Ginzlovým
se dostal díky tomu, že jsme vlastně pořídili 130 RSO, tak jsme se dostali do reprezentace a jeli jsme rajd polský, to bylo já nevím, v roce 77 nebo kdy. A tím pádem jsme, ne, 70, no, to bych se musel podívat. A tím jsme začali vlastně reprezentovat, jenže já jsem na to neměl peníze a reprezentační peníze nebyly určený pro takový začátečníky, jako jsme byli my, takže jsme vlastně s tou reprezentací hned zase skončili. A začal jsem s tím zase, až když jsem se stal členem továrního týmu od roku 81, od ledna. Takže tím pádem jsem byl člen továrního týmu a hned jsem byl zařazený do reprezentace. Nejdřív jsme jezdili takzvaný východní blok, což byl pohár míru a přátelství a mezinárodní závody tady u nás. A v roce 82 už jsem startoval na mistrovství světa, třeba na A-Race Rally. A od té doby až do toho roku 92, ještě v 91. jsem jel ještě Akropolis Rally a nějaké mezinárodní závody. Tak to byla dráha vlastně, 11 sezon jsem byl ve Škodovce a to byl tak nějak vrchol mýho aktivního zapojení do automobilového sportu. Pak jsme se dohodli, že teda ve Škodovce skončíme s Bořikem Motlovým. Bořik, že bude chtít se starat o rodinu a začít stavět barák. A my jsme těch 11 let měli hodně náročných, protože za našich času se nelítalo letadlem všude, jenom občas někde, když náhodou uvolnili peníze. Takže my jsme jezdili autama po ose, ať už do Aten, nebo já nevím, do Rumunska, do Turecka. Takže bylo to hodně náročné a například v roce 86 jsem to kdysi spočítal, že jsem byl 250 dní mimo republiku v jednom roce. Takže to bylo docela jako náročné a tak pak jsme se dohodli, že teda uvolníme místo Láďovi Bergerovýmu, který chtěl se taky svíct ještě za Škodovku a my, že skončíme ve Škodovce a Bořik se začal věnovat rodinným povinnostem a já jsem začal závodit zase soukromně. Dal jsem se dohromady s Pavlem Šofrovým v Praze a začali jsme jezdit jako Autorally Club Praha 8. A asi po dvou, po třech letech jsme se zase rozdělili a já jsem pak začal jezdit jako soukromně jako Benzina Mogul tým. A v roce 2000 už jsem neměl finance nějak odpovídající na to, abych dokázal vyhrávat a nechtěl jsem jezdit vzadě, protože nastupovali VRCčka a Milan Doláku s Toyotou nebo Emil Trineru s tovární a tou Octavii, tak ty VRCčka už byly nad naše síly. Tak jsem to ještě zkoušel s Malkonem Vilsnem se dohodnout, jestli by mi neprodal Forda nějakýho, tak jsem tam byl dohadovat, tak jsme se dohodli, že by mi nechal jeden levnější kus, protože mě se těch 15-16 milionů, za který chtěli za Vojetinu, tak to bylo na mě docela dost. Tak Malcolm mi slíbil, že v březnu mi prodá jejich testovací auto za 12 plus díly. No a já jsem neuměl těch 12 sehnat a nechtěl jsem se, já řeknu, našroubovat do nějakého průšvihu, že by za mnou pak 20 let někdo rachotil uzávěrem od samopalu a takový. Ta doba byla provodvážný a já jsem sice trošku odvahy jsem měl, ale nebyl jsem, řeknu, dobrodruh a nechtěl jsem se zbavit života mladého chlapce. Já jsem prošel vlastně nejdřív všechno vzadu, Škodovky. Pak když jsme přecházeli na Favorita, tak jsme se ve Finsku učili u Kalvi Aha jezdit s předním náhonem. A posléze, když jsem šel vlastně do civilu, tak jsem se do čtyřkolky u Pavla Šofrovýho, ale slabý. To byla Sierra XR 4x4.
To se mi nelíbilo, tak jsem pořídil Sierru Stufenheck, což bylo zadní pohon, motor vpředu, ale výkon 300 koní, takže to ale těžkopádný auto, velký auto, ta Sierra byla velký. Za rok na to, abych postačil, jsem pořídil čtyřkolovou Sierru, takže velký auto, ale už náhodou na čtyři kola. Zase to nestačilo za rok, tak už jsem pořídil zase Escorta. Mezitím vyšla homologace v 93. Tak jsme zase přivezli Escorty. No a s ním to v roce 93 už taky nešlo. Tak v 93. za mnou přišel jeden tým ze Zlína, VIP, který nabízeli, že bych se mohl zúčastnit mistrovství republiky z Vančí, Evo 3, Integrále, což byla špičková technika. Tak jsme odjeli Rally San Remo na zkoušku v 93. roce s tou Lančí od Nocentiniho. Tam se to moc nepovedlo, protože to auto stávkovalo, furt nefungovalo. Tak jsme to vlastně zabalili nakonec. Jsme se dohodli, že bude lepší odstoupit, než dělat ostudu. Ale přesto v 94. jsem odkejval, že teda s tou Lančí pojedu tady mistrovství. A to se vlastně šlo rok od roku vejš a vejš. Auta s řídící jednotkou, auta s různýma turbama, restriktorama. Ta Lančie to byla raketa, která, když my jsme byli zvyklí na 100 koní, a najednou jsem tam měl 300, když bylo potřeba, tak 400. Protože oni to uměli tam různý finesy. Takže to bylo auto, když jsem přidal plyn, tak jsem ztrácel vědomí, když jsem brzdil, tak jsem se rozbil hlavu o přední okno. A když jsme zatáčeli, tak jsme nevěděli, jestli sedíme na sedačce spolu jezdce nebo za mantem. Zkrátka úplně jiný auta, než jsem já byl do té doby zvyklý. Takže jsem si s tím taky rozbil hubu pořádně a nicméně jsme se umístili na druhém místě, protože Bertone měl problém s tou Toyotou na poslední závodě v Třebíči a my jsme vlastně se zařadili za Dale, což byl náš týmový kolega Ital. Já jsem závodil v té době proti Italům, no a z těch našich nám postačil Venca Blahnu, Milan Doláku a tak tyhle ty kluci se snažili pak posléze Roman Krestu, když šel do Škodovky a to začal jezdit VRCčkem. No a já jsem pak koupil v roce 96, jsem vyjel s továrním autem v Watfordu. To bylo auto, který jsem měl vlastně až do konce. A dneska je tady v republice, je to sběratelský kus, protože já jsem k tomu měl kompletní historii. A má to kamarád tady, sice už to má schovaný ve obejváku, jak se říká, protože zjistil, že to má sběratelskou hodnotu. No. A pak jsem měl takový výpadky, že jsem vez třeba, já nevím, kamaráda, který léta už nezávodil, předtím byl člen továrního týmu, tak jsme jeli Šumavu s Láďou Hršelovým, s inženýrem, na Šumavě a na Bohemce. Pak jsem s Vráťou Kulhánkovým jsme jeli v roce 2003 30. ročník rally Bohemia. Vráťa byl generální ředitel a předseda představenstva, tak mi dělal spolujezdce. Tak taky výborný zážitek. Taky jsme se dostali do cíle na 10. místě, myslím, to bylo. Takže to tady bylo 18 VRCček na rally Bohemia. To byla taková ta doba, ten boom, kdy se to vlastně všechno ubíralo vejš a vejš i v našich, řeknu, sférách bývalého socialistického tábora. Každý auto má svoje nějaké, řeknu, výhody, nevýhody a každá doba měla svoji techniku. A abych to zkrátil, zkrátka VRCčko už mělo sekvenční řazení, zatímco ve Fordu jsem měl háčkový řazení, sedmi kvalt. To znamená 7 stupňů dopředu, 1 dozadu. Ať s tím jezdil kdokoliv, s tím jezdil, tak každý s tím měl problémy, protože tam byla řada navíc. A když pak třeba ty kluci, ať už můj mladý, anebo
kluci na Slovensku, když měli tenkrát toho Cosworta po tribalovi, tak měli problém s tím, že místo, já řeknu, dvojky, zařadil zpátečku a roztrhli převodovku, a když je roztrhli po třetí, tak za mnou přijeli z Košic, jestli bych jim s tím něco neporadil, tak jsem jim tam udělal takový jištění, který jsem posléze udělal i do mýho Cosworta, když s tím začal jezdit mladej můj. A takže to byly takové, řeknu, doby, kdy to auto bylo už zastaralý, ať už podvozkově, my jsme měli ještě odlitky na zadní nápravě, takový vysoký Benjo, který vlastně muselo mít nějaké místo na propérování. Pak se začaly dělat 25 trubičky, které měly na to propérování o těch, já řeknu, 15 cm větší dráhu. Takže se mohli začít používat moderní tlumiče, které na ty staré auta nešly namontovat, protože ta pérová dráha byla jiná. A zkrátka ty auta, jak šly vývojem dopředu, já zase jsem byl ta generace, který jsem vlastně z tisícovky najednou seděl ve VRCčku, mezitím jsme prošli Bčkama, naše Bčko byla Píšťala pro mistrovství světa, když jsme třeba jezdili s těma chlapama, ať už to byl Walter Erel nebo Kankunen, Allen, kterýkoliv z těch chlapů, který řídili Bčka, tak to byly zas naopak auta, které měly blbý brzdy, protože v té době byly 15 až 16 palcový kola. Posléze začali dělat 17, než se to za dlouhou dobu dostalo na 18. Tím se mohly zvětšovat i brzdy. Ale když začali Bčka, jezdili na 15 a na 16 kolech, tak to byla katastrofa, protože 330 brzdič, kotouč, se nedokázal zastavit auto, které mělo 700 koní. A Reo tenkrát, když zkoušel tu Audinu s automatem, tak tam měl 1000 koní. Takže to byly auta úplně odinut. A my jsme na to jenom koukali, protože v té době my jsme měli 100 koňovou 130L a LR. Tam už jsme měli 130 koní, dejme tomu. Ale zase my jsme mistrovství světa jezdili tak, že třeba A-Race trvala 4 dny a 3 noci. Měli jsme tam 58 rychlostních kroužek a my jsme potřebovali dojíždět, tak jsme jezdili na výdrž, tam jsme nemohli jet bez hlavy jako magoři, protože ta Škodovka by to nevydržela, ten nápor. A ta technika zkrátka v tom světě šla hrozně rychle dopředu a my jsme v podstatě najednou zjistili, že jsme úplně někde jinde. Naštěstí teda se to tady, řeknu, v republice změnilo. Začalo se tady vyvíjet Octavia, ať už to byla, já nevím, Kit Car, anebo pak vlastně VRCčko, tak tím jsme se vlastně dostali na tu světovou úroveň, když už Škodovky měly obsah stejný, jak ty nejlepší auta na světě. Výkon jsme měli stejný a ty kluci, kteří s tím v té době začali jezdit, ať už to byl Pavel Siberu nebo Emil Trineru, tak ty už vlastně začínali mít tu super techniku, jenže oni byli taková, řeknu, jak kdysi mě řekl Hrdlička, že jsem oběť pokroku, když jsem vyvíjel šestikoval do favorita, tak Pavel Siberu s Emilem Trinerovým byli oběti pokroku v tom, že tady se upřednostnili cizí zahraniční jezdci, kteří měli zkušenosti s těma silnýma VRCčkama, ať už to byl Schwarz nebo kdokoliv z těch kluků, tak vlastně ty kluci byli odejíti ze Škodovky a my jsme tohle vždycky nesli blbě, protože když ten český kluk neměl ani ten absolutní mistr republiky šanci jet za továrnu, což pro nás, mojí generaci, byl vlastně vrchol, jezdit mistrovství světa, jezdit na západ a jezdit nejlepší soutěže světa, tak to byla odměna, že jo, za ty léta, co jsme se tomu věnovali. No, tyhle kluky to vlastně tak nějak minulo a to období vždycky neslo nějaké oběti a nějaké vývoje a pneumatiky, tlumiče, motory, VRCčka měly sekvenční řazení nebo pádla pod volantem. Hrál tenkrát, když měl tu Audinu, tu žlutou, s těma 1000 koněma, tam měl automatickou převodovku dokonce.
A předtím akorát Heider jezdil Mercedesem s automatem, což se ukázalo sice pohodlný, ale ne úplně vhodný. Takže já jsem zažil vlastně od ty tisícovky až do toho VRCčka, přes ty Bčka, ty největší rakety, všechno. A to je vlastně, když jsme se pak bavili s chlapama o tom, jak, nebo teď třeba ten náš rozhovor, směřuje k tomu, že za ty léta, co se nejmíň vyvíjelo, byl člověk. Ty kluci, kteří jezdili s náma před 40 lety, tak byli stejní v podstatě, jako jsou dneska Honza Kopeckej, nebo Cajs, nebo já nevím, Stříteskej. To jsou mladěši, kteří teda mají bohužel stejnou krev, stejné svalstvo, jsou na tom stejně, ale mají úplně jinou techniku, která se nedá s tamtou technikou vůbec rovnat. V té době se to u nás v republice nenosilo, protože tady byla konkurence a i když jsme byli třeba týmoví kolegové, přesto jsme před sebou měli určitý tajnosti a za našich mladých let bylo vždycky nejvtipnější, hele, jak tam jedeš tu zatáčku dolů z toho kopce? No, přijedu před to, dám tam trojku z ty čtyřky a držím plný knedlík přes ty obě zatáčky. A když si tam ten, který jsme mu to poradili, nebo nám to poradili, když jsme si tam rozbili hubu, tak dělali, blbeček nám věřil. Takže to byla taková ta doba, že nebylo školení, ale to školení se odehrávalo za jízdy na trati. Ale když třeba já jsem dostal do ruky dílenskou příručku na Ford Cosworth 4x4 a firma Ford vydala do tohohle biletinu a do ty dílenské příručky veškeré jejich nejlepší zkušenosti a nejlepší techniku a napsali to přímo do jejich dílenského zpracování nebo dílenské příručky a tam byla veškerá pravda, kterou oni vyvinuli na mistrovství světa. Takže já, když jsem pořizoval tlumiče a pořídil jsem v té době Bilsteiny podle jejich nastavení a byl jsem se podívat třeba na Monte Carlo, tak ty chlapi, ať už to byl Delecourt, Biason nebo Kankunen posledze, který jezdili ty tovární auta, měli tam tyhle ty tlumiče, měli tam tohleto. Zatímco u nás to nebylo. Fabrika jezdila Kony, my jsme jezdili takzvaný Bakony, což byly z Bakova upravený tlumiče, tím, že nám tam vyměnili místo tlumičového voleje, nám tam dali motorovej, tím pádem přes ty dírky v těch písnicích, přes ty ventilky chodilo to těžko a ten tlumič chodil blbě. No ale pro nás byl tuhej, že jo. Takže a ta doba byla taková, že jsme měli 10-kilovej kýbl s vodou, ten jsme pověsili na tlumič někde do futer a měřili jsme na stopkách, jak dlouho to sjíždí dolů a podle toho jsme si štelovali, ten tlumič byl štelovatelný, že když se dal úplně na doraz dovnitř, tak tam byl bajonet, kterým jsme utahovali nebo povolovali ten moment toho tahu. No takhle jsme si naštelovali tlumiče. Dneska pro ty kluky, kteří jezdějí rigry, je utopie, protože my, když jsme dopadli, tak jsme ještě půl hodiny skákali jak Méďa Béďa, zatímco oni dneska jsou metr ve vzduchu a dopadnou a to auto se ani nehne a pokračuje dál. Zkrátka, ta technika je hrozně zajímavá, mě to hrozně baví, do dneška, protože já jsem vlastně až do roku 2017 byl u toho, tím, že jsem se věnoval Honze Kopeckýmu a do roku 2017 jsem byl vlastně i v tom dění, kdy ve Škoda Motorsportu pod vedením Michala Hrabánka jsem mohl sledovat všechny ty technické finesy a pneumatiky, jak se vyvíjejí, místa mají blbě. Když Michelin vyvinul první pneumatiky na, řeknu, univerzál, tak já jsem nechápal po technické stránce a jenom jsem sledoval, jak si lépe rozbil hubu. A říkám, no díky gumám na mokru. Tam byly zkrátka různé blbosti a děje se to až do dneška, když v autokarose jim předepíšou stejné pneumatiky a tak dále. Vždycky ta určitá doba má nějaký takový ty
řeknu, blbý věci a dobrý věci. No. Tak já jsem tam byl v době, kdy tam byl výborný jezdci, ať už to byl Sváťa Kvajzar, Venca Blahna, takže s nima já jsem bojoval vlastně jako nováček. Musel jsem si prožít přesně tu školu, že mě nikdo neřekl, jaký převodový stupně se jezdí v Rumunsku v těch řečištích, tak jsem jel normální litrovou, jenže jsem byl boleslavák a hned se mi doneslo na ucho, že tam dělají převodovku pro jinýho jezdce, který má 1,35, ne trojku, ale čtyřku, a tam, že to má srovnaný úplně jinak. No tak tím jsem zase byl nenáviděný těma zkušenýma, protože říkají, no jo, ty jsi boleslavák, ty všechno víš, vy jste tady mafie. Jo, čili to byl takový ten boj, kdo z koho, takže tam nebyla moc, řeknu, přátelská taková ta pohoda, že by mi někdo přál jako nováčkovi v týmu, že by přišel třeba Svatík a řekl, jo, tak seš dobrý a to. Ty reakce byly úplně jiný. No. Tak Olda Horzáku je legenda, je mu dneska, kolik mu je, bude mu 90 a my jsme velký kamarádi do dneška. On pro mě byl vždycky u nás mezi jezdcema vzor, protože on byl člověk, který se do auta přesně věděl, jak fungují tlumiče, přesně věděl, jak se mají jezdit v tratě. Já jsem ho sledoval, když jsme se byli dívat na Šumavě a oni skákali přes horizont a Kapra s Hršelem byli v louce a Horzák to tam protáhl přesně po, řeknu, po krajnici, tak jsme až zatrhnuli, říkáme, no ty, to bylo 10 cm, ale on tak jezdil. Pak jsme zjistili, že on má rozpis a všechno a že to umí. A v té době byly rozpisy, Miloš Voceďáku jezdil na kvalty rozpis, že 3A, BC, 3A znamenalo na trojku, Ačko plnej plyn, Bčko ubraný a Cčko brzděný. A já jsem říkal, a co když ti to zmokne? No tak si to posunu třeba o jeden stupeň, nebo o dva, no třeba. To se mi nelíbilo, takže já jsem jezdil 10-stupňový rozpis a hodně podrobný. Předával jsem pak tyhle zkušenosti těm dalším klukům, ať už Honza Kopeckej, který přišel z okruhu, nebo Radek Mivku, který přišel z okruhu, kterým jsem se věnoval vlastně v tom, tak ten rozpis i třeba Béreše Mladýho. Oni měli představu na Slovensku, že ho budu učit 5-stupňový rozpis. A jak vám chcete jezdit svět, tak 5-stupňový rozpis vám nestačí. Musíte jezdit 10 a ani ten vám nebude stačit. Ještě budete mít k tomu další a další B, nebo dlouhá, nebo něco takového. No tak oni, že to je blbost. No a když vyrazili na A-Race a mladý s tím tam švihnul do toho, tak říkám, vidíš, a to utažení, ukaž mi to, jak to máš napsaný. No špatně, že jo? Říkám, vidíš, a to je ta chyba. No tak pak změnili názor a tak dále. Takže to jsou dlouhé historky a ten svět byl vždycky pro mě a myslím si pro všechny kluky, řeknu to nejlepší, co se dalo jezdit, mistrovství světa. A každý mistrovství světa mělo svoji, řeknu, svoje kouzlo a svoji náročnost. Jinak se jezdilo Tisíc jezer, jinak A-Race, jinak Akropolis, jinak v Německu, jinak ve Francii, Korzika. To zkrátka, každá soutěž má svoje specifiku. Někteří se jezdí po lese, po šotolině, každá šotolina je jiná. Ve Finsku s horizontama, řecká šotolina je úplně jiná než anglická šotolina. A to, když si ten jezdec projde, tak pak se vlastně cítí všude v pohodě, třeba u nás na mistráku, nemůže nikdo nic horšího nebo lepšího vymyslet, než to, co zažije třeba, řeknu, ten Honza Kopeckej, který má za sebou školení nejlepší, co může být. Jo, to je v podstatě pro mě top jezdec, nejzkušenější, s přehledem, navíc to má v hlavě srovnaný, to je zkrátka špička světová. Ať se to někomu líbí, protože
v České republice je spousta novinářů, spousta závodníků, kteří závidějí nebo jsou nepřející, ale jestli chcete slyšet můj názor, tak ten názor takový je a přesto nejede vlak. Když si mě jeden kamarád položil na barometr, když jsme se dívali na RZT a on říkal, Láďo, člověče, doporuč mi nějakého jezdce do týmu, scháníme do jedné fabriky, jezdce, který by porazil Kopeckýho. Kam nejseš drzej, Kopeckýho nemůže nikdo porazit. Kdyby ho někdo porazil, tak já si musím dát facku. Když se ptáš na to mě, kam takovýho neseženeš? Neexistuje. Jo, to jsem se zeptal blbě. Takže takovýhle jsou věci, no. To byla jedna z věcí, díky kterým já jsem se dostal vlastně do Škodovky. Protože v té době soudruh vymyslel, komunista, že budou všechny jezdci bydlet v Mladé Boleslavi. Jenže v té době Vlastávlu, Udlajs, Šedivka, Kvasiňáci, Vrchlabáci řekli, my nebudeme bydlet v Boleslavi, když máme práci tady a jsme bydlíme tady. Vlastávlu barák postavený, Jirka Šedivej tam měl vyhlídky do nějaký, řeknu, funkce a tak dále. Tak řekli, ne, my do té Boleslavy nepůjdeme. Dobře, když nepůjdete do Boleslavy, tak jste skončili. To tady se s tím nikdo nemazal. A já jsem v té době v ČSAD byl už jakoby v reprezentaci a kdysi ředitel Vacek v opravnách Kosmonosíka, to byl předseda i autoklubu Škoda, říká, hele, tam v ČSAD vyrůstá takový mladý nějaký křiček, zkuste ho vzít do ty Škodovky, on by možná se tam hodil. No tak se to nějak jako ve Škodovce prodiskutovalo a už mi jeden kamarád vlastně stál u plotu u baráku a říká, hele, pojď do Škodovky, my bychom tě tam vzali. A já jsem měl svoji partu kluku, že jsem si je svolal, říkám, kluci, je tady taková nabídka, ale já tam nepůjdu, když budete chtít se mnou jezdit dál, tak já na Škodovku kašlu a radši budu v té partě svoji. A oni, nebuď blbej, stejně už vejš nemůžeš a tak dále. Tak jsem si tam prosadil, že si tam vemu jednoho mechanika. Pak ve Škodovce začala taková ta doba, že naši jezdci jsou hlavně zaměstnanci Škodovky, a ne závodníci, když budou závodit, tak ať si je veme autoklub, my dáme auta a autoklub ať se stará o jezdce. Takže my jsme třeba jeli trénovat rally Šumava, od pondělka jsme trénovali do čtvrtka, ve čtvrtek přišel Befel, že v pátek musíme nastoupit na PDI, tak jsme sedli do auta, jeli jsme domů, museli jsme v pátek ráno a v sobotu dělat na PDI auta, které šly do zahraničí, aby se neplatili vysoký, řeknu, náklady na takový ty finesy, dopasování dveří a různý, kam jsme my chodili na brigády. No a to byla taky taková doba vlastně, že jsme nevěděli, co vlastně máme dělat. Že? Jestli máme být jezdci, nebo nemáme být jezdci. Zavřeli nám dílnu, zamklo se to, že jsme skončili, tak ten můj mechanik říká, hele Láďo, nebudeš se zlobit, když půjdu zpátky do ČSAD, já do té Škodovky na to PDI nepůjdu. Kam, no v pohodě, úplně v klidu, já nikam nejdu, já stejně jsem, chci závodit a když mě pak vyhodí, no tak mě vyhodí, tak uvidíme. No za nějaký čas se to zase změnilo, tak jsme se zase stěhovali zpátky. To byly takový ty vývojový, řeknu, finesy, který člověk má za sebou. Ale některým jezdcům tohle nebylo třeba umožněný, nebo někdo se sebral a zmizel. A jak jsem už jmenoval, třeba ty kluci v době Pavel Sibera, Emil Triner, ty to dostali zkrátka od EVTT, protože auto je tak náročný technicky, že vy jako jezdci na něj nemáte a my potřebujeme hned vyhrávat. Takže ta doba byla zase jiná. Pak zase byli furt cizinci, ať už Passonen, Schwarz, Oriol, jako tovární jezdci. A tak já jsem zase se svojí hubou nevymáchanou, tak jsem vždycky na těch srazech, když tady v muzeu jsme seděli a tenkrát Vráťa Kulhánku hodně udělal pro náš motorsport, i pro Kopeckýho konkrétně,
tak jsme tady mívali takový sezení na konci roku, kdy se dávali do muzea, do těch síně slávy mechanici, jezdci, spolujezdci, inženýři a tak dále. A já jsem vždycky do nich hryl, říkám, vy jste sebrali těm našim klukům nejlepším tu vidinu, že jednou budou moc jet za továrnu. Není vám to blbý? A ježiš, tak chytrý, ale tak někoho nachystej. A říkám, jo, nachystám. Měl jsem v té době 3 vytipovaný kluky, jenže v té době se vlastně Honza rozbil hubu v té oktávce na Slovensku, tak to zapadlo do sebe, že jsem se rozhodl pro toho Honzu. No a tím v roce 2003 začala ta spolupráce naše a po 3 letech končil do fabriky. Ale to nebej vrátí Kulhánka, v té době předseda představenstva a generální ředitel, tak to bylo opravdu asi těžký toho Honzu do té fabriky dostat, protože v té době tady vládli Milmajer a Ludánek a to zkrátka byli vedoucí, kteří tady vládli už jako od VW a už se to nedalo ovlivňovat, řeknu, z pozice nějakého křečka nebo to, tak v té době hrozně pomohl Vráťa Kulhánku a díky tomu dneska máme vlastně nejlepší, jednoho z nejlepších jezdců na světě. No. No, neměl jsem jich až tolik moc, ale asi největší prda byla s tou lančí na Šumavě, v Činově, když jsem vlastně vymetl příkop a narazil jsem. V té knížce se to popisuje, já jsem vydal knížku, tam je to popsaný. Asi, když se to zbrzdilo, tak asi ve 130 jsem, napálil mostek. Vylítli jsme do koruny toho ořechu ohromného. Pak jsme spadli na přední světla, zvrátilo se to na bok. Tak to byla největší prda, kterou jsem zažil ve 130 do pevné překážky. A do dneška cítím, jak všechny ty vnitřnosti a všechno, jak letí dopředu a tělo stojí. Ty pásy to držely, ale všechno to letělo dopředu a úplně jsem... A to byl blbej okamžik. Jako. Ne, nemám, musím zase zaťukat. Možná hlava se třeba pokazila, nevím. Ale mám zážitek z toho dobrý, protože můj spolujezdec Honza Krečmanu z toho měl zážitek, že mi volal asi za týden a volá mi a říká, Křečku, ty vole, já tě zabiju. Ty. Já říkám, co se? Já jsem měl zdravotní problém. Já říkám, ty brďo, po ty bourece, no jo. Přišel jsem doktoru, říkám, že mě furt bolej záda. On si nasadil rukavici, protože ten dělal motokrosaře, tak si nasadil rukavici, vrazil mi do zadní dírky a škubnul, to byla bolest. A on říkal, to nic není, to jsi měl jenom vyhozený kočárek. Já říkám, tak to mě budeš asi muset zabít. No. Ale my jsme byli na rentgenu po té bourece, nechtěli jsme, aby zastavovali RZ-tu, říkám, hele, nic nám není, nezastavujte to, my si dojedem do nemocnice pak na rentgen. Tak tam jsme prošli takovým tím rentgenem narychlo, že nám nic není, že nemáme žádný obratle prasklý, aby nám to plíci nepropíchlo. Ale tadle ten detail se objevil, až když on potřeboval se hejbat. No. Nedá se to takhle říct, jako některá je, museli jsme větší ohled brát na auto, Acropolis Rally, některé jsme museli se učit hodně ze svého evropského, čili Tisíc jezer ve Finsku, některé jsme museli opravdu umět jezdit všechno možné, což Monte Carlo, na sněhu, na ledu, v létě to bylo Korzika, jo, skály dolů, skály nahoru, díry dolů. Já jsem vždycky říkal Boříku, ty vole, tady se havaruje jenom jednou v životě. To jako tady končí sranda. No, čili nedá se to takhle určit, která byla, jo, oblíbený jsem měl, hlavně když bylo třeba teplo, ale pro mě bylo oblíbený Tisíc jezer, to byl adrenalin, tam A-Racy na oči, když jsme jezdili 4 dny a 3 noci, 3500 km rally, 1500 nebo 1600 km RZ-y a všechno na oči, žádný rozpis, nic, jenom podle stromu nebo sloupu.
To jako dneska si ty lidi neumějí představit. A když řeknou, no jo, ale jezdili jste pomalu. No jo, ale v té době jezdili i Bčka už. A když to se vlastně ty rozpisy zavedly kvůli Marku Alenovi, který když jsme přijeli do hrabství někde v Kill the Forestu a oni nám tam udělali RZ-u bez rozpisů a teď tam byli diváci a Marku Alen, ten když nastupoval do závodu, tak se takhle mu klepali ruce, takhle si připaloval cigáro, ale se do ty lanči a vzal za to a letěl přes ty horizonty, to vždycky někde nějak odhad, ale občas to neodhad. Takže po ty louce, kde rozmočená louka, tráva, mezi stromama, většinou na těch panstvích to byly, řeknu, velký prostory, takže on v té louce letěl 200 metrů bokem a vlastně za chvilku přijel tam, kde byli diváci, tak on jenom podle nějakého citu vlastně nezabil tolik lidí, nebo nezabil třeba nikoho, ale uznali, že to je tak nebezpečný, že když on vyletí třeba jeden jezdec, lítali jsme všichni v podstatě ven, ale bylo to tak nebezpečný, že když začali ty rychlé auta, tak řekli ne, bude se jezdit na rozpis. Takže v roce, myslím, 84 už se muselo jezdit na rozpis. Nejdřív jsme dělali rozpisy v parkách jenom a v těch lesích, kde bylo nahoře třeba v Kumbrii, nad, když jsme jeli nad Kárlaj do Kumbrie, tak tam vlastně se jezdilo jenom v lesích, takže tam se jezdilo podle šipek, aby nám trošku pomohli, tak nám dávali šipky. Takhle byla šipka levá 8 třeba, takhle byla šipka pravá 8, takhle byla šipka za horizontem rovně, jenže v Irsku nebo v Kumbrii tam byli diváci už řekněme vyzráli, takže do šipky udělali takhle, anebo takhle, a my na horizont rovně a jo, čili to mělo svoje kouzlo, ale naštěstí jsme jezdili pomalýma autama. Ale rozvoraný to bylo vždycky všude, to je ty rychlí chlapi, Salonen, Kankunen, tyhle ty velký kluci, ty zkrátka to dopadli a zapíchli to a ta čtyřkolka to vzala a oni vyvorali díru. Kole je takhle hluboký, kde my se Škodovkou. To jsou zážitky, které dneska už nikdo moc nezažije. No. Takže každá soutěž vždycky měla svoje kouzlo, ale dneska už nezažijou ani tu jízdu bez rozpisu. Že jo. To je nebezpečný. I když zase tohle auto vyskočí, dopadne a může jet kam chce. My jsme dopadli a my jsme to uskákali. Tak jsme nemohli jet, tam jelo auto, kam chtělo, ne. Tak největší úspěch jsme měli na Rally San Remo 86, kdy jsme skončili šestý absolutně a tím pádem vlastně jsme zaznamenali v té době největší úspěch, Sváťa byl devátý. Sice jeden z novinářů zpochybnil celý výsledek tím, že nerozuměl vůbec řádům, a prohlásil v té době, že, a do dneška se to traduje, že soutěž byla zrušena, což je naprostý nesmysl. A lidi v celém světě se diví, co tady píšou. Píše to i Petr Duvku v té nové knížce, což je naprostý nesmysl. A ten novinář to vlastně ví, že udělal hroznou věc, ale i kamarád, který v té Itálii žije a prodával tam v té době auta, teď byl tady na Rally Bohemia a říká, prosím tě, co to tam píšou v té knížce za nesmysl. Říkám, jo, to kdysi pan doktor, novinář, to tady prohlásil a vlastně nevěděl, o co jde. Na Rally San Remo se podal protest mezi Lanči a Peugeotem. Po závodech se zjistilo, že to bylo neoprávněné, tak aby nepoškodili značku některou, tak FIA rozhodla, že z Rally San Remo se nebudou přidělovat body pro mistrovství světa značek. Ale mistrovství světa jezdců normálně proběhlo, bylo vyhlášení, bylo všechno regulérně započítané, všechno. Jenom v České republice jeden novinář udělal takovouhle botu. Takže zkrátka, já jsem neměl novináře rád, někteří neměli rádi mě, až po po letech jsme pochopili v obě strany, že se potřebujeme navzájem, jo? Takže
ale zkrátka takhle ten výsledek byl trošičku jako zpochybněný a některé lidi tomu i věří. Jo, ale ty, kteří tomu rozumějí, tak vědí, o co šlo. Že? Nezávodím. Před dvěma lety mě ještě ukecali kluci, protože kamarád koupil od mého kamaráda Cosworta Sierru a nebylo to jako na závodění. A on říká, prosím tě, tak jak to mám udělat, co s tím mám dělat? On říká, já ti poradím, zavoláme Klučkovi, on tě s tím povozí a řekne ti, co s tím máš udělat, aby to bylo závodnický. Tak mi zavolali, já říkám, kluci, ne, já už nechci, nekecej, ty vole, pojede se tam v Písku a v Bechyni závod, tak ho tam povozíš, ne? No a jakož jsou to kamarádi a už dospělí kluci, říkám, ty vole, tak mě ukecali, že jsem do toho seta, povozil jsem ho a do dneška na to máme hezký vzpomínky, když to bylo partizánština. Ale zase jsem potkal a poznal dobrýho kamaráda Radko Polcár, který byl reprezentant v autokrose a výborný kluk a takže všechno vždycky zlije k něčemu dobrý. No. Já se nezříkám žádného dobrodružství, i když už mi to trošku jde tíž. No. I když v těch autech to ještě jakž tak jde. No.